Rajf Kačar. Agresivní Makedonec Rajf Kačar nedokázal unést, že jeho bývalá randí s jiným. Rozhodl se tedy kvůli tomu vraždit. Bylo chvilku před jednou raní, když 8. března 2009 před restaurací Sokol v obci Petřvald na Karvinsku zastavil smykem hnědý Volkswagen. Seděl v něm právě Makedonec Rajf Kačar. Z přihrádky na místě spolujezdce vytáhl připravenou pistoli a zamířil ke vchodu budovy. Nezastavil ho ani nápis Dnes zavřeno, soukromá akce. Právě kvůli ní jsem v noci zamířil. Vrazil dovnitř, kde už končila oslava kulatin od svého bývalé přítelkyně a začal střílet. Oběti měl přesně vytipované. Zaznělo jen 5 výstřelů. K zemi se skácela vrahova bývalá přítelkyně, její současný přítel, její otec a matka. Posledním výstřelem Kačar spáchal sebevraždu. Po zavražděné tehdy zůstala 2letá dcera, kterou měla s vrahem Kačarem. Vrah svou sebevraždu ale spackal. Zdravotníci mu dokázali zachránit život a odvezli ho do ostravské nemocnice. Avšak o 4 dny později, 12. března 2009, svým těžkým zraněním podlehl. Marie Fikáčková. V roce 1936 se v Sušici narodila Marie Šmídlová. Jejím otcem byl dělník německého původu, který byl otevřený podporovatelem nacistického režimu. Díky tomu mu byl v roce 1945 zkonfiskován dům, ale rodina v něm mohla i nadále zůstat. S novým správcem domu se však dostával původní majitel do konfliktu, protože odmítal platit nájemné. Mohlo by se zdát, že tento fakt s budoucím vražděním nemá žádnou souvislost, ale opak je pravdou. Od roku 1957 Marie pracovala jako zdravotní sestra na novorozeneckém oddělení Okresního ústavu národního zdraví Sušici. Předtím zde působila jako zdravotní sestra na dětském oddělení. Pro její dobrou pracovní morálku a profesionalitu se uvažovalo o jejím povýšení do funkce vrchní sestry. Avšak se svým zařazením na novorozenecké oddělení nebyla spokojena, o čemž se ale nikomu otevřeně nezmínila. Později se provdala za Lumíra Fikáčka. Jejich vztah byl bezdětný, Lumír však později uvedl, že děti plánoval. Ačkoliv to v té době nemohl nikdo tušit, Marie Fikáčková nenáviděla dětský pláč a novorozené děti. Poprvé se to naplno projevilo 20. září 1959. Plačící novorozená holčička rozzuřila Fikáčkovou tak, že ji zatáhla za ucho tak silně, až jej natrhla. Zranění holčičky ohlásila s tím, že k němu došla náhodou. Primář oddělení její vysvětlení akceptoval a dále neřešil. Později uvedla, že taková nedůslednost vedení novorozeneckého oddělení ji vedla k přesvědčení, že se na podobné incidenty nikdy nepřijde. Dne 24. listopadu 1959 pracovala s novorozeným chlapcem. Ten se při převlékání chytil blízké váhy. To Fikáčkovou rozčílilo. S dítětem trhla tak silně, až mu zlomila pažní kost. Ačkoliv slyšela zřetelné prasknutí, zranění dítěte neohlásila a zlomenina tak byla odhalena až později. Zdravotníci zranění vysvětlili tak, že muselo vzniknout už při porodu a bylo jednoduše přehlédnuto. To však porodník vyloučil s odvoláním na zdravotní dokumentaci, podle které byl porod naprosto přirozený a dítě bezprostředně po něm zdravé. Dne 19. února 1960 se Fikáčková rozhodla ublížit Haně Hammelbauerové, která byla již měsíc stará. Její matka se však musela vrátit do nemocnice a tak dítě bylo umístěno do boxu v izolaci. V tomto případě měla zřejmě zcela odlišný motiv. Hana byla vnučkou pracovníka, který měl po roce 1945 na starosti zkonfiskovaný dům Fikáčkových a rodina s ním měla časté spory, o kterých jsem mluvil před chvilkou. Fikáčková plačící Hanu udeřila pěstí do zadní části hlavy. Útok však nezanechal na dítěti žádné zjevné následky, což se vysvětlila tím, že byla starší a tedy i odolnější než ostatní děti na oddělení. V druhé polovině února 1960 mělo novorozenecké oddělení Sušické nemocnice problémy s kapacitou. 22. února zde bylo 12 dětí na 8 lůžek. Jednalo se o 11 novorozenců a měsíční Hanu Hammelbauerovou. Jejíž matka byla stále hospitalizována. Některé děti tak ležely po dvou. Při nástupu na odpolední směnu 23. února se Fikáčková při přebírání služby dozvěděla, že se téhož dne ráno narodily další dvě děti, takže se situace ještě víc zkomplikovala. Fikáčkovou tato skutečnost velmi frustrovala. Její rozčilení vyvrcholilo ve chvíli, kdy zahlédla novorozenou holčičku, jak natahuje ke zvracení. Uchopila ji za hlavu a zmáčkla tak silně, až jí prsty zabořila dovnitř. K vnějšímu poranění nedošlo, jelikož lebka dítěte byla stále velmi pružná. Dítě se téměř okamžitě přestalo hýbat. Fikáčková vyžehlila prádlo a poté šla umýt a převléknout Hanu, kterou poprvé napadla už 19. února. Hanu několikrát udeřila pěstí do hlavy a poté ji uložila zpět do boxu na izolaci. Hana však útok přežila, ale utrpěla velmi závažná poranění. Fikáčková si uvařila kávu, obstarala ostatní děti a poté zavolala na službu, aby oznámila, že se novorozená holčička, kterou napadla jako první, chová zvláštně. Přivolaný lékař konstatoval smrt dítěte.
Jako zřejmou příčinu uvedl selhání dýchací soustavy, což nebylo nic mimořádného. Byla však nařízena pitva. Anna následkům svých zranění podlehla v raných hodinách 25. února 1960. V případě Hany Hamelbauerové už nebylo možné její smrt vysvětlit poporodními komplikacemi, jelikož byla před měsícem důkladně vyšetřena a propuštěna domů. Do nemocnice se vrátila pouze kvůli hospitalizaci své matky. Pitvy obou dětí potvrdily vážná poranění lebky. 26. února byla Fikáčková zatčena přímo na svém pracovišti. Dne 17. března 1960 přiznala nejen vraždu dvou dětí z 23. února, ale i předcházející napadení dalších dětí. Fikáčková při jednom výslechu vypověděla: bití dětí jsem dělala v době, kdy jsem měla dostat menstruaci, anebo v průběhu menstruace, neboť mě rozčiloval pláč dětí, což ve mně vzbudilo úplnou nenávist dětem. Fikáčková během vyšetřování uváděla další útoky, pro které však neexistovaly žádné důkazy. Přiznala, že od roku 1957 napadla minimálně 10 dětí, z nichž několik zraněním podlehlo. Několik dalších žen dávalo působení Fikáčkové v Sušické nemocnici do možné souvislosti s mentálními poruchami, které se objevily u několika dětí narozených mezi lety 1957 a 1960. Po necelých 8 měsících po zatčení byla Marie Fikáčková dne 6. října 1960 odsouzena k trestu smrti. Žádné ze dvou odvolání jejího obhájce proti rozsudku nic nezměnilo. Rozsudek byl vykonán v ranních hodinách dne 13. dubna 1961 v suterénu pankrácké věznice. Josef Svoboda. Josef Svoboda se narodil do sociálně slabší rodiny a ve škole byl podprůměrný. Ze školy vyšel, když mu bylo 14 a šel do učení. Za války vypomáhal na soukromém zemědělském statku, později střídal různá povolání, nejčastěji však pracoval jako řidič. Neholdoval alkoholu, ale měl problém s nadměrnou agresivitou, kvůli které se dostával do neustálých konfliktů. Svoboda také trpěl stihomamem, kvůli které neustále podezříval okolí ze zaujatosti vůči své osobě. O jeho výbušném chování se vědělo a lidé si od něho drželi odstup. Právě kvůli zmínkám o své agresivitě se za Svobodu nechtěla zprvu provdat ani jeho budoucí žena Drahomíra Furmánková, se kterou se seznámil podle různých pramenů v roce 1948 nebo 49. Přesto se zhruba po roční známosti vzali i přes nesouhlasný postoj jejich rodičů, na což měl zásadní vliv zejména fakt, že Furmánková se Svobodou otěhotněla. A ještě v prvním roce manželství začal muž svou ženou bít. Jeho chování k ženě přitom bylo charakteristickou ukázkou jednání domácího tyrana, který momenty něhy střídá s násilím a v zápětí zase se sliby, že už se to nebude opakovat. Podle vyšetřovacího spisu si Svoboda na své ženě násilím vynucoval pohlavní styk, kde ji nejdříve byl, posléze se zkoušel chovat něžně a když ho odmítla, tak ji v podstatě. Z tohoto násilného způsobu soužití se manželům narodil 6 dětí. Nejstarší Josef, kterého žena počala se Svobodou ještě za Svobodna, dále Karel, Zdeněk, Elena, Luděk a Libuše. Jeho vztah k manželce se ale s rostoucí rodinou nijak nezlepšil. Podle sousedů tloukl Svoboda Drahomíru i před dětmi, které se tak pochopitelně stavily na stranu matky. To si Svoboda vykládal jako další spiknutí proti své osobě a začal agresivně napadat i je. Útočně vystupoval i vůči sousedům a kolegům v práci, takže rodina se téměř každý rok stěhovala. V roce 1960 byl odsouzen na 2 roky za z výkonu trestu se ale vrátil až v roce 1966. Drahomíra se mezi tím rozhodla, že se nechá rozvést a podala si žádost okresnímu soudu. To se jí snažil rozmluvit a místo argumentů opět používal násilí. Nakonec od něho utekla na statek ke své rodině. Děti mu však nechala s tím, že nejstarší syn Josef je už dospělý a dokáže se o ně postarat. Chtěla si je vzít k sobě, až se situace uklidní a najde jim nový domov. Svoboda žil několik měsíců bez manželky pouze s dětmi. V půlce února 1967 obdržel od soudu předvolání k rozvodovému stání, které se mělo konat 28. února. Svoboda se pokusil Drahomíru navštívit a přesvědčit ji k návratu, ale ta se s ním odmítala bavit. 27. února přijel k domu jejich rodičů s oběma dcerami a pokusil se ji obněkčit. Drahomíra se však vzala k sobě a manžela vyhodila. Ten ještě asi hodinu bez hnutí postával před branou a potom odešel. Drahomíra věděla, že něco není v pořádku a tu noc měla problém usnout. I synové v Jeseníku zřejmě tušili, že se otec vrátí rozčílený. Nejstarší Josef jim pravděpodobně nařídil, aby šli spát obutí a oblečení, aby mohli v případě, že otec napadne, okamžitě utéct. Svoboda se dostal domů po půlnoci. Když viděl, že synové už spí, došel si pro sekeru. Asi v 2:30 ráno vešel do ložnice a jednou ranou do hlavy zabil nejstaršího Josefa, který se mu jediný mohl fyzicky postavit. Poté následovali Karel a Luděk. Zdeněk se jediný vzbudil. Když na něho Svoboda zaútočil, instinktivně si zakryl hlavu rukou, takže ho otec nejdříve sekl do ní. Druhým úderem do hlavy mu způsobil smrt. Potom se rozhodl dojet si pro manželku a zabít také ji.
Vydal se traktorem ze svého pracoviště. Až do cíle Svoboda ale nedojel, protože po cestě píchl. Zvuk zastavujícího traktoru neušel furmánkovým, kteří byli, zřejmě v důsledku vysilující nervové situace, už vzhůru. Bylo zřejmé, kdo může ten traktor řídit. Drahomířina matka proto vyběhla s oběma dcerami, Drahomíru i Vladěnou, na dvůr před dům, ale nic neviděli. Vladěna se chystala autobusem na ranní směnu a rychle se domluvila s Drahomírou, ať ji raději doprovodí. Po cestě obě ženy nic podezřelého nespozorovaly, takže Vladěna v pořádku odjela a Drahomíra se vrátila domů a šla znovu spát. Její matka však po chvíli zaslechla kroky u dveří a rozběhla se zastrčit závoru. V tom okamžiku Svoboda dveře rozrazil a sekerou i udeřil do hlavy. Ta ještě stihla zakřičet na Drahomíru, ať okamžitě uteče. Pan Furmánek přiběhl manželce na pomoc, ale Svoboda ho po krátkém zápase přemohl a několikrát udeřil sekerou. Drahomíra spala, ale hluk v předsíni ji zbudil. Slyšela Svobodův hlas a aniž by tušila, co se děje, vyskočila oknem a utíkala k sousedům. Svoboda ji po chvíli začal pronásledovat a donutil ji zastavit. Potom ji za ruku dovedl zpátky do předsíně, kde leželi v krvi její rodiče. Svoboda na ní začal křičet, že to samé teď udělá i jí. Napřál se sekerou, ale to už na místo přiběhly i obě dcery. Mladší Libuška se rozhodla matku bránit. Skočila před ní a Svoboda ji silným úderem zasáhl. Drahomíra s ním začala zápasit a podařilo se jí sekeru vytrhnout Svobodovi z rukou. Bohužel ji pouze pohodila na zem, dala se na útěk na půdu. Odtud pak na sedlovou střechu, kde se schovala za komínem. Dcera Elena vyklouzla z domu ven a rozběhla se k sousedům pro pomoc. Krvácející Elenu našla 17-letá dívka ze sousedství Anna Cuhrová, která vyběhla z domu podívat se, co se děje. Když pochopila, o co jde, rozhodla se Svobodu uklidnit. Jelikož si zřejmě říkala, že jako vůči nezúčastněné osobě se k ním už bude chovat méně agresivně. Bylo to odvážné, ale bohužel tragické rozhodnutí. Zatímco Drahomíra se Svobody právě zbavila a utíkala na půdu, aby se přes střechu dostala do bezpečí, Anna Cuhrová mu vstoupila přímo do rány. Muž se zase dostal k sekeře a když ho Anna oslovila, okamžitě ji udeřil. Vypotácela se z domu podobně jako předtím Elena, ale na rozdíl od ní se okamžitě zhroutila na dvůr. Když si Svoboda uvědomil, že se k Drahomíře nedostane, vztek ho pomalu přešel a rozhodl se skončit se životem. Slezl ze střechy a vydal se k rybníku, do kterého vstoupil a 8krát se udeřil sekerou do hlavy. Rány však nebyly vážné. Poté odešel směrem k lesu. Manželka ho celou dobu pozorovala ze střechy. Svobodovo tělo nakonec objevil stopařský pes, nadnilo mu Hudberg u Skorošic. Ohledání těla prokázalo, že se nejdříve pokusil oběsit na provaze a poté skočil do lomu. Během tragické noci 27. února přišli o život 4 synové Josefa Svobody. Josef, Karel, Luděk a Zdeněk. 2. března v nemocnici svým zraněním podlehl Jindřich Furmánek. 4. března zemřeli i Anna Cuhrová a Libuše Svobodová. Počet Svobodových obětí se tak zastavil na čísle 7. Matěj Čurko. Matěj Čurko se narodil jako jeden ze dvou synů do celkem průměrné rodiny. Jeho rodiče se v mladém věku rozvedli. O Čurka a jeho bratra, kteří se nebyli příliš blízcí, se starala jejich matka a babička. Se svým otcem však udržovali pravidelný kontakt. V předškolním věku neměl žádnou zaznamenanou nemoc nebo zranění. Bez komplikací prošel mateřskou školou a dokonce navštěvoval školu pro matematicky nadané žáky, protože byl nadaný v technických oblastech. Ve škole nebyl oblíbený, ale nebyl ani šikanován či ponižován. Jako 13-letý zautočil nožem na 11-letého sousedovic chlapce, kterému způsobil vážná zranění. Tento čin dostal mladého Čurka na psychiatrickou kliniku v Košicích, kde strávil více než měsíc. Lidem na Čurkovi připadalo zvláštní, že nikdy neprojevil zájem o opačné pohlaví. Až si ve věku 30 let našel partnerku, se kterou měl 2 děti. Psychiatři a psychologové později prokázali, že vykazoval četné známky psychopatie. Pravděpodobně také trpěl nekrofilním sadismem a schizoidní poruchou osobnosti. V době vražd Čurko žil v obci Sokol a pravidelně cestoval do Kysackého lesa, kde zabil své oběti. Spojoval se s nimi hlavně prostřednictvím sebevražedných fór pod přezívkou Orion 218. Oběti, z nichž většina měla sebevražedné sklony a otevřeně vyznávali touhu ukončit svůj život, dobrovolně souhlasili s tím, že tento slovenský kanibal zabije. Procedura zahrnovala setkání dvojce v lese, kde Čurko oběť omámil a pak ji bodl do srdce. Tělo poté naporcoval sekáčkem na maso nebo jedním ze svých mnoha nožů. Pomocí pepře zamaskoval pach zkaženého masa. Poté pro své potěšení snědl jakoukoliv část těla, po které zrovna toužil. Zbytek uložil do své lednice a ostatky zahrabal do mělkých hrobů na svém pozemku. Při prohledávání jeho majetku byla objevena 2 těla. Na jaře roku 2011 zveřejnil mladý Švýcar jménem Markus, který uvažoval o sebevraždě kvůli šikaně na pracovišti, inzerát na kanibalské stránce.
V inzerátu žádal někoho, aby ho zabil a snědl. Původně to zamýšlel pouze jako vtip, ale byl překvapivě kontaktován Čurkem, který učinil nabídku, že toto přání splní. Markus ze zvědavosti udržoval kontakt se svým anonymním rádoby zabijákem. K velkému Markusovu šoku mu Čurko skutečně poslal obrázky zobrazující části ženského těla a lidské maso vařené na pánovi. Proto se Markus Dubach rozhodl kontaktovat švýcarské úřady, kterému zpočátku nevěřili, ale poté, co uviděli zprávy, které si s vrahem vyměňoval, rychle změnili názor. Případ byl předán jejich kolegům na Slovensku a rychle byl přidělen speciální agent, který na domluvené schůzce zaujal Dubachovo místo. V oblasti setkání byly rozmístěny speciální ozbrojené jednotky, včetně profesionálního odstřelovače, protože informace naznačovaly, že muž byl velmi nebezpečný a dobře ozbrojen. Nedlouho po příjezdu na místo se k agentovi přiblížil nějaký muž. Protože měl velmi neformální vzhled, byl zpočátku mylně považován za turistu, ale ukázalo se, že se skutečně jedná o kanibala. V tu chvíli bylo Čurkovi nařízeno, aby se postavil, ale místo toho popadlo zbraň z opasku a zahájil palbu na agenta, kterého zasáhl do hrudníku. Zasažen byl i samotný Čurko, který po upadnutí do komatu zemřel. Při prohledávání jeho batohu policie narazila na celou řadu fascinujících předmětů, které by mohly být použity k zabíjení lidí. Konkrétně 3 lahve vodky, skládací nůž, balíčky černého pepře, igelitové tašky, prádlo, latexové rukavice, plastová pouta, velký nůž a ruční pila. Nedlouho poté byl prohledán Čurkův dům, kde našli několik legálně vlastněných zbraní, velké množství nábojů, několik mobilních telefonů a počítač. Průzkum počítače odhalil GPS polohu dvou těl a další domluvené setkání s 22-letým mužem z České republiky. Později byla nalezena umístění těl, která postrádala hlavy, nohy, prsa a části svalů. V lesích byl také nalezen obřadní oltář. Předpokládá se, že zde Čurko vařil a jedl části svých obětí. Italským vyšetřovatelům se podařilo spojit profily 28 nezvěstných žen s Čurkovým typem oběti. Věk 25 až 28 let, sebevražedné sklony i ochota nechat se zabít a kanibalizovat. Všechny zmizely v období od ledna 2009 do května 2011, kdy byl Čurko aktivní. To potvrzují e-maily sdílené mezi Markusem a Čurkem, kde byla zmíněna možná oběť italské národnosti a skutečnost, že v jeho lednici byly nalezeny části těla, které se neshodovaly s dvěma identifikovanými oběťmi. Jaroslav Papež. 24-letý Jaroslav Papež pracoval v roce 1966 jako promítač v pražském kině Metro na Národní třídě. Neděle 5. června byla jeho posledním dnem před nástupem trestu za výtržnictví. Jako žák měl ve škole stále problémy s prospěchem, stranil se kolektivu a lidmi ze svého okolí byl popisován jako tichý samotář. Ukončil pouze 7 tříd základní školy, na čež se vyučil košíkařem. Už ve svých 20 letech začal zneužívat svou profesi na lákání malých chlapců do promítací kabiny za účelem kontaktu s nimi. Prvního chlapce pouze svlékl a osahával, druhého podal jehlou do ruky a třetího škrtil. Pokoušel se jim také ostříhat vlasy. Ten den bylo horko, tak před příchodem do práce vypil několik piv a pokračoval i v promítací kabině. Kolem 2. hodiny popolední si všiml, že v pasáži postává malý 11-letý chlapec. Chlapci nabídl, že může film sledovat s ním z promítací kabiny. Tam mu po chvíli poručil, aby se svlékl do spodního prádla, protože je velké horko. Začal ho osahávat a nůžkami na filmu stříhal vlasy, přičemž se uspokojil. Malý kluk začal naříkat a Papežovi hrozil, že vše řekne své matce. Ten si začal uvědomovat, jak přitěžující charakter by pro něj tato událost měla, vzhledem k jeho zítřejšímu nástupu do vězení. Chlapce proto začal bodat nůžkami do srdeční oblasti a během útoku musel přehodit kotouče filmu, přičemž je omylem zaměnil. Malému chlapci zasadil celkem 36 ran. Svůj útok musel přerušit ve chvíli, kdy do kabiny zatelefonoval zřízenec kina, aby ho upozornil na chybu s kotouči. Papež se tak od poboraného chlapce na chvíli vzdálil. Tomu se podařilo doplazit až na schodiště vedoucí z kabiny ven. V tu chvíli se ho papež všiml, ze schodiště ho stáhl zpátky a 4x ho udeřil do hlavy kovovou lepičkou na film. Nakonec mu omotal provaz okolo krku a uškrtil ho. Tělo ukryl v úzké akumulátorové šachtě pod podlahou a zaházel ho různými předměty. Místo narychlo poklidil. Krátce na to do kabiny vstoupili 2 jeho kolegové, kteří si přišli vyzvednout odloženou tašku. Papež jim otevřel s krvavýma rukama a mokrým kapesníkem na nose. Vysvětlil jim, že se mu spustila krev, kterou potřísnil schodiště a zem. 3 dny po vraždě se začal ze šachty šířit hnilobný zápach. Papež proto napsal svému kolegovi vzkaz, že následujícího dne už nepřijde, neboť musí nastoupit výkon trestu, ač to neměl v úmyslu. Náhradník však odmítl pro silný zápach, který se už rozšířil po celém kyni i pasáži, do kabiny vstoupit. Přivolaná výjezdová skupina objevila v šachtě tělo a okamžitě začala s vyšetřováním vraždy.
Jelikož do místnosti měl přístup pouze omezený okruh osob, bylo přistoupeno ke zpětnému prověřování směn promítačů. Na jehož základě byl vytipován právě Jaroslav Papež, který navíc ten den nepřišel do práce. Dopaden byl ráno 10. června schovaný pod prkny v kůlně u domu, který obýval se svou matkou. Činu se okamžitě přiznal. Několik stovek lidí prosilo o papežovu popravu prostřednictvím petice. Jaroslav Papež byl přes své žádosti o ústavní léčbu a operaci mozku odsouzen k trestu smrti oběšením. Ten byl vykonán 8. června 1967. David Virgulák. David Virgulák, přezdívaný Taxi vrah, má na svědomí tři lidské životy. Své oběti před 10 lety popravil v rozmezí 3 měsíců, jednoho ve Středočeském kraji a 2 v Praze. Psal se 30. leden roku 2014 a poblíž obce Luka pod Medníkem byl Taxi vrahem zabit a okraden první taxikář. Mrtvého Petra S. David Virgulák okradl o peněženku z doklady, mobil a 2 tablety. Auto po vraždě převezl zpět do hlavního města, kde ho v ulici Lužická na Vinohradech odstavil zhruba hodinu po vraždě. Nastalo 2měsíční ticho. Policie po vrahovi pátrala, najít se ho ale nepodařilo. Pak došlo na 2 vraždy v jeden den. V noci z 10. na 11. dubna vrah 2 ranami z pistole v pražské Uhříně vsi zastřelil Milana P. Jeho tělo pohodil u silnice a vozem taxislužby se vrátil do pražské ulice Salmovska, kde auto odstavil. To Virgulákovi ale asi nestačilo. O 3 hodiny později vraždil znovu a opět v Uhříně vsi. Danielem C. se nechal Virgulák odvést jen pár metrů od místa, kde toho večera zavraždil svou předchozí oběť. Zastřeleného mladého taxikáře pohodil jen pár metrů od těla Milana P. a vrátil se zpět do metropole. Kriminalisté se Virguláka snažili vypátrat 2 roky. Na jeho dopadení byla vypsána i odměna 100 000 korun. V autě se vždy nacházela vrahova pachová stopa, navíc všechny 3 vraždy spojovala jedna zbraň. V listopadu 2015 policie konečně mohla oznámit, že tajemného vraha dopadla. Vyučený instalatér a drogově závislý David Virgulák byl v minulosti 20krát soudně trestán za krádeže. Usvědčil ho mimo jiné i fakt, že měl u sebe peněženku jedné z obětí. Dle vlastních slov musel denně v některých letech vydat za drogy až 6 000 korun. V nedávné minulosti pak asi 1 000 korun denně, neboť přešel na levnější látku Subutex. Dle svých slov se na drogách stal závislý proto, že nevěděl, co má dělat s ušetřenými penězi a s drogami tak hojně experimentoval. Pražský městský soud Virguláka na konci roku 2016 odsoudil na doživotí. Taxi vrah se proti rozsudku odvolal k nejvyššímu soudu. Ten ale v roce 2017 mužovo doživotí potvrdil, stejně tak rozhodl o rok později ústavní soud. David Virgulák si tak za vraždu 3 taxikářů odpikává doživotí ve vězení ve Valdicích.